No, každopádně jsme tu asi všichni, takže se do toho můžeme pustit. Já vás tu teda vítám na mojí prezentaci, která bude na téma Flux Pattern, co to je a jak ho můžeme použít v Blazoru. Nejdřív shrnu nějak, o čem se budeme bavit. Nejdřív si teda řekneme vůbec, co to ten Flux Pattern je a co se snaží řešit za problém. Pak ukážu, jak je Flux Pattern implementovaný pomocí knihovny Fluxor pro .NET. Není to jenom pro Blazor, ale lze to použít i v celém ekosystému .NETu. Pak vám ukážu nějaké demo použití Fluxoru v Blazor aplikacích a na závěr shrnu, co já si myslím, že to má za výhody, jaké to má nevýhody a obecně, jakému jsem já došel závěru po menším průzkumu. Takže nejdřív začnu Flux patternem samotným, což je architektonický pattern state management a state flow v aplikacích, především v frontendových SPAčkách. Původně totiž vzniknul pro účely Reactu, což je JavaScriptová frontendová knihovna na stavění SPAček dost podobných Blazorů. A celý ten Flux pattern má 4 základní komponenty. Jedna z nich je dispatcher, pak action, store a view. A nejdřív si potřebujeme říct, čemu tyhle komponenty slouží a jak je to celý zamýšlený. Úplně jako klíčová věc je ten store, ve kterém my si právě uchováváme stav celý té naší aplikace, kterou máme, jako jeden bot, můžeme si to představit jako singleton. A tenhle stav my můžeme v různých bodech naší aplikace měnit pomocí takzvaných akcí, které jsou předem definované, které nám říkají, jak se tenhle ten stav aplikace celý může proměňovat. A ty akce jsou jediný, co nám říká, jak se ten stav může proměňovat a jediný, co ten stav může měnit. A potom je tam nějaký dispatcher, což je zjednodušeně jenom služba, která převezme akci a předá ji tomu storu, který ji nějak zpracuje. A poslední komponenta je view, což je jenom nějaká prezentační UI komponenta, která zobrazuje informace na základě stavu aplikace, který máme ve storu uložený. A můžeme se všimnout na tomhle tom obrázku, že všechny ty šipky jdou jedním směrem a to je jedna jako z zásadních věcí toho Flux patternu, že celý data flow v něm je jednosměrný. To znamená, tady view vyvolá nějakou akci, dispatcher tu akci převezme a předá ji do storu, ten store nějak tu akci zpracuje, promění naše data aplikace a store následně propaguje tuhle změnu dat na zase naše prezentační komponenty, který tuhle změnu zobrazí uživateli. A teď teda ještě jsem zapomněl říct, kdykoliv budete mít během prezentace jakýkoliv dotazy, něco vám nebude jasný, tak mě přerušte, zeptejte se. Je možný, že nějaký důležitý informace vynechám a nerad bych, abyste v tom případně plavali prostřed prezentace. A teď teda, když jsem nějak jednoduše shrnul ten samotný Flux pattern, tak se podíváme na implementaci Flux patternu pro Blazor, knihovna Fluxor, která je dost inspirovaná knihovnou Redux pro React. Jestli někdo zná, tak se bude dost chytat, protože je to téměř identický z mýho pohledu. A některé komponenty můžeme vidět, že jsou stejný jako v tom samotném popisu Flux patternu, to znamená, máme nějaký akce, máme dispatcher a nemám to zmíněný, ale máme tam boxík store, který je ještě ale trochu víc rozpadnutý
na dvě různé komponenty, reducery a state. A pak tam zase máme views, v tomhle případě user interface, UI, můžeme si představit jako blazerové komponenty. A action a dispatcher dělá úplně to stejný a jediný, na co se musíme víc zaměřit, je ten store, který je právě rozpadnutý na ty reducery a state. A to je z toho důvodu, že state je ten samotný DTOčko, samotná datová třída, která obsahuje informace, data té aplikace, a reducery jsou nějaký funkce, kterým dispatcher předá akce, co se má dít na tom našem stavu aplikace, a zapracuje ho do toho stavu. Tady je důležitý říct, že pro celý tenhle ten mechanismus platí pár základních pravidel a tyto pravidla mám tady vypsaný. První z nich je, že stav aplikace, ten state, který jsme viděli na předchozím slajdu, měl vždycky být read-only, immutable, a plyne z toho, že když chceme, aby reducery, funkce, které mají zpracovat akce a aplikovat je nějak do toho stavu, tak tyhle funkce musí vytvořit úplně nový stav s aplikovanýma změnama a tím se nahradí ten stávající, který máme uložený. Pak druhý pravidlo, který už jsem zmiňoval, jediná možnost, jak změnit stav aplikace ve flux patternu je, že někde nějaká komponenta provede dispatch nějaký akce, to znamená předá akci dispatcheru, aby ji propagoval do storu, kde následně ten reducer ji zakomponuje do našeho stavu. A díky tomuhle, vzhledem k tomu, že je to jediný způsob, jak se ten stav může změnit, tak my jsme strašně jednoduše schopní evidovat v různých částech, v různém jako časovém flow naší aplikace, jak stav vypadal a jak se proměňoval v čase, a je pak daleko jednodušší nad celým datovým flow aplikace přemýšlet a dokonce ho pak jde i vizualizovat vozovky a můžeme jako přecházet po jednotlivých akcích a zpátky a vidět, jak se změna stavu projevila třeba na našich pohledech v Blazor komponentách, ale tohle nebude předmětem vzdělávacího okýnka, jenom je to takový velice hezký a užitečný důsledek této architektury, díky který jsme pak hodně jednoduše schopní debugovat flow v aplikaci, proč se nám třeba nějaká komponenta nepřerendrovala, i když by měla, a tak dále. Třetí pravidlo už jsem taky zmínil, znamená reducer funkce, který zakomponovávají akce do našeho stavu, tak vytvářejí novou instanci toho stavu se zakomponovanýma změnama, to znamená nějak nemutujou stávající instanci. A čtvrtý pravidlo je jako samovysvětlující UI, nový UI se dozví o tom, že se stav změnil a přerendruje se podle toho nového stavu, aby uživatelé zobrazilo nový data. A tohle byla taková ta abstraktní část, taková ta povídačka na začátek, kterou je potřeba říct. A teď se dostaneme k nějakým demíčkům, kde to bude snad daleko víc jasný, co jsem se tady snažil říct. A jak jako celá ta architektura Flux funguje. A nejdřív, aby jsme si to nastínili, tak
mám tady ukázku, úplně triviální, z templateu Blazor nového projektu počítadlo, který můžu zvyšovat číslo a resetovat číslo. Klíčový je, že číslo se vypisuje i tady v sidebaru vedle položky. A tady máme jeden problém, který by nemusel být na první pohled patrný, jak řešit z hlediska Blazoru. To znamená, my tady máme nějakou counter page komponentu, která má v sobě počítadlo a to tlačítko na změnu čísla, inkrementování nebo resetování. A zároveň ale tohle číslo zobrazujeme v nějaký úplně jiný komponentě, někde, která existuje úplně jinde, ke který já se typickýma prostředkama Blazoru, to znamená předávání parametrů two-way binding, nedostanu. A musím to řešit nějakým jiným způsobem, jak mezi těma dvěma odpojenýma komponentama synchronizovat nějaký stav, který chci, aby obě dvě ty komponenty znaly. A úplně jako nejjednodušší způsob, který nás asi jako dotnetový výváře napadne, je si udělat nějakou jako singleton servisu, která bude tenhle stav obsluhovat a zároveň bude mít za úkol ten stav mezi těma dvěma odpojenýma komponentama z hlediska hierarchie těch Blazor komponent, tak je mám poskládaný synchronizovat. Takže jsem si udělal nějakou úplně jednoduchou count dispatcher komponentu, která má na sobě tři věci. Jedna z nich je event, který informuje o tom, že se změnilo moje číslo počítadlo, eviduje to samotné číslo a pak zároveň v rozhraní dávám k dispozici dvě metody. Jedna, kterou můžu říct, že se ta hodnota počítadla má změnit, a jedna, kterou si hodnotu počítadla získám. A tohle je zaregistrovaný samozřejmě v dependency injection jako singleton a pak jenom v jedné komponentě počítadla tuhle komponentu používám. Na začátku si dotáhnu aktuální počet a při zvýšení nebo resetování zavolám metodu, která notifikuje ostatní komponenty, které by to mohlo zajímat o změně. A pak už jenom idiomaticky v tom sidebaru, který se má o té změně dozvědět, tuhle tu změnu poslouchám a aplikuji tady do stavu toho sidebaru. No. Tohle je takové jako si jednoduchý způsob bez jakéhokoliv použití knihovny, ke kterému jsme tady i dospěli. Používáme to na pár projektech. A právě trošku advanced řešení tohle problému by mohl být Fluxor, kde, když já se tady přepnu... Než se přepneš, jestli můžu k tomu ten kód, který jsme viděli a který dost pravděpodobně jako je inspirovaný tím, co máme na projektech a je v něm stejná chyba, jako máme na projektech, tak vlastně není asynchronní. Ztrácí se tam vlastně asynchronita, distribuce té informace. To já viděl hlavně na tom dispečeru, že ten kód toho dispečeru. Jo. Tak ty. Vlastně tím, že jsou tam ty události klasické. Jako, jenom je takový technický dluh, který někde ještě máme, že to není jako dočištění tohle. Jste z toho neodnesli, že tohle je jako plně funkční pattern, nějaký provizorium, který jsme dočistili. Já jsem to právě vzal v tuhle chvíli, jak jsem to našel implementovaný na projektu
a opravdu jsem nad tím nepřemýšlel tolik z hlediska asynchronicity, protože pak, když se podíváme na ten samotný Fluxor, tak ten taky je synchronní. A sice nějaké řešení pro asynchronní úpravu stavu má, ale používá se spíš nebo ještě jinak. Každá úprava stavu v tom samotném Fluxoru je synchronní. Když pošlu nějakou akci, předá se do reducer funkce a zapracuje se do toho stavu a pak jenom Fluxor tam má nějaký mechanismus, kterým notifikuje komponenty o tom, že se mají přerendrovat, což je asi už jako ta asynchronní, no, vlastně synchronní část, protože předpokládám, že to volá state has changed. Do internals toho samotného Fluxoru jsem se nedíval. Ale k tomu se teď můžeme dostat. Se tady přepnu na Fluxorovou implementaci úplně stejného počítadla. A nejdřív bychom se měli podívat na ty tři komponenty, které jsem zmiňoval na slidech. To znamená nejdřív samotný state, který je jedna součást storu, a state je jenom fakt DTOčko, který obsahuje celý stav naší aplikace, v tomhle případě počet. A to je všechno. Pak tu mám akce, kde v tuhle chvíli to jsou taky úplně prázdný, jako jenom vlastně marker DTOčka, který by mohli mít payload, ale v mém případě nemají payload, protože samotný jako název té akce už popisuje, jak se ten stav má změnit. A nemám potřebu žádný další payload předávat. A pak tu mám nakonec reducery, což je druhá součást toho storu, což jsou nějaký funkce, které dostanou akci. Tady je popsaný, že tenhle ta funkce reaguje na moji akci increment counter a ve chvíli, kdy ta akce přijde, tak ta funkce vyrobí nový stav s tím, že aktuální počet navýší o 1, což je jako vlastně implementace toho, co akce má provést s tím stavem. A pak reset jenom vyresetuje počet. A to je jako úplně všechen kód, který se týká přímo jako toho flux patternu, který potřebuju. A pak už jenom jde o použití v samotných komponentách. A já jsem chtěl tady counter. A pro to samotné použití já nejdřív musím nějaký komponentě, který chci říct, aby brala stav z toho storu nebo stateu a přerendrovávala se, když se ten stav změní, říct, že to Fluxor komponenta. A pak jenom injectnu ten konkrétní state, který mě zajímá. A pokud chci vyvolávat nějaký akce, tak si ještě injectnu službu dispatcher, kterou jsem zmiňoval. A pak mi jenom tady stačí na místo toho počtu, kde ho chci zobrazit, z toho stateu vytáhnout počet. A když chci vyvolat nějakou akci, tak na dispatcheru zavolám dispatch a předám mu akci, kterou má provést nad tím storem. A tohle všechen kód, který se týká té samotné implementace Fluxoru, a v NavMenu je to dost podobný, se implementuje, inherituje z Fluxor komponenty, potřebuje přístup k tomu stejnému stavu a tady si ho jenom čte.
abyste mi teda věřili, že to fakt funguje, že jsem jako jenom nenapsal kód, který jako ve skutečnosti nic nedělá, tak opravdu můžeme jít sem, klikat na to a vidíme, že to dělá to, co má. No. Já se vrátím do prezentace a tady jenom nějakým diagramu popis flow stavu v aplikaci, jak jsme teď jako vlastně viděli, co se děje. V Bodry mám právě ty dvě komponenty a counter komponenta přes kliknutí na tlačítka vyvolává akce, který dispatcher posílá a předávají se do toho storu, který je redusuje a pak zase ten store updateuje komponenty na základě toho, že se změnil stav. No, tohle je opravdu jednoduchý scénář, asi ten nejvíc triviální, který existuje a asi jako první věc, která by vás mohla napadnout, nebo nevím, jestli je to první věc, ale docela zásadní věc je, co kdybych chtěl komunikovat se serverem přitom. To znamená, ne jako mít jenom nějaký lokální stav v mý frontendové aplikaci, ale na začátku si dotáhnout nějaký stav z backendu a pak nad tím stavem pracovat na frontendu a zároveň ho i tomu backendu synchronizovat. No. K tomu mám ještě druhý demo, který je trošku složitější a asi bude lepší, když vám ukážu ten kód a vysvětlím, o co se jedná a pak možná ten diagram začne dávat trošku smysl. Druhý demo, který jsem si připravil, je jednoduchá aplikace na správu to-do listu. To znamená, můžu si přidat nějaké položky do seznamu věcí, co chci udělat, můžu je označit jako, že jsem je splnil a můžu je smazat. Takhle ta aplikace vypadá. Mám tam už předem připravený nějaký dvě položky, které můžu označit jako hotový. Můžu je vymazat. Můžu je přidat. A abyste mi teda věřili, že tam je i nějaký backend, že to zase není jenom čistě frontendová záležitost, tak když půjdeme tady do to-do listu, tak v implementaci při inicializaci komponenty já tady volám nějaký get na to-do a mám tu implementovaný kontroler, který má jenom jako staticky uložený nějaký položky, to-do itemy v listu a poskytuje mi nějaký jednoduchý rozhraní na zjištění těch samotných položek, zjištění počtu položek, přidání položky, označení položky jakože je hotová a smazání položky. A zase tu mám implementaci přes samotný dispečery, kde je potřeba synchronizovat počet položek mezi sidebarem a mezi tou samotnou page komponentou, což už jsme viděli, takže to nebudu znova procházet, protože je to úplně to stejný. Ale spíš jako zajímavý bude, jak Fluxor je schopný komunikovat i s backendem a synchronizovat si data vůči němu, protože to nemusí být úplně na první pohled jasný, vzhledem k tomu, že jak jsme teď viděli, tak celý ten Fluxor je synchronní, to znamená, že jako žádný asynchronní volání provést nemůžu v tom základním aparátu, který mám. Vlastně
Fluxor má na tohle jednu další feature, který se říká efekty. A ty můžu najít tady. A co vlastně ten efekt je? Nějaká asynchronní metoda, která se spustí ve chvíli, kdy předám dispečeru nějakou konkrétní akci. A co ta efekt metoda může dělat je zase přes dispečer vyvolávat jiný akce. A zároveň vzhledem k tomu, že asynchronní, tak může čekat na asynchronní provolání backendu, než dostanu nějaký data. Takže jak je to celý koncipovaný, to úvodní dotáhnutí dat z backendu a uložení do storu, že já přijdu na seznam mých to-do itemů a v uninitialized ty komponenty jenom řeknu tomu Fluxoru, hele, chtěl bych si dotáhnout informace o to-do itemech a ta samotná akce se přes dispečer provede na store a vlastně na ten samotný state ta akce fetch nemá vůbec žádný vliv. Tam jako vytvoří jeho kopie, aby jsme dodrželi to, že vždycky jako vznikne nová immutable podoba toho stavu, nová instance. Ale zároveň spustí ten můj efekt asynchronní, který provolá backend, získá si od něj ty položky a pak dispečne novou akci, že už přišel result, ve kterém jsou právě ty položky, takže mám i nějakou akci, která má payload a ty položky se zapracujou do toho stavu s tím, že tam předám samotné položky a předám tam i počet. A tady to má za následek jako jednu takovou docela zajímavou věc, že já jsem schopný optimalizovat, jaký stav si z backendu kdy potřebuji dotáhnout. Vlastně když já přijdu do aplikace, tak vidím nějakou homepage a na sidebaru jenom vidím počet těch to-do itemů, který mám, věcí, které mám udělat. Takže si dotáhnu na začátku jenom počet. To vlastně dělá ta navmenu komponenta, že vyvolá nějakou jinou akci, získej z backendu počet těch položek. Ve chvíli, kdy přijdu na ten samotný to-do list, tak si už potřebuji dotáhnout i ty položky. Takže zase v uninitialize týhle z tý komponenty já vyvolám akci, která dotáhne položky a pak se mi tady zobrazej. A když já nějakou položku smažu, tak provolám backend, abych ji smazal a zároveň na tom samotném storu vyvolám akci, že se ta položka smazala a co tato akce udělá je, že odebere tu položku z listu, to znamená vyrobí nový list, kde ta položka není a zároveň sníží počet o 1. A já vlastně nejsem v tu chvíli nucený, protože replikuju stav na backendu i na frontendu, otravovat znova backend s tím, že potřebuji znova znát ten stav a vlastně celý ten flow backendu vůči frontendu je, že já tomu backendu jenom říkám, jak jsem ten stav změnil a nemusím znova získávat všechny položky, což samozřejmě je nutno si uvědomit, že tam jako můžeme brát v potaz, že ještě nějakým jako bočním kanálem, čímkoliv se ten stav mezi tím změní a já bych ho jako potřeboval zobrazit aktuální a tím vlastně ještě jako víc
ztrácím tu aktuálnost stavu frontendu vůči backendu, protože vlastně si dotáhnu ty data jenom jednou na začátku a pak už je mám uložený v tom mém stavu v prohlížeči a dokud úplně nevede startu celou aplikaci, to znamená Ctrl R, tak se mi ten stav jako sám od sebe neaktualizuje, pokud to někde teda nevynutím zase nějakou akcí. Se vrátím zpátky do prezentace. A vlastně tady to, co jsem popisoval, můžeme vidět zase v diagramu, který už je teda trochu složitější, ale důležitý jsou tady primárně ty samotné efekty, které se spustějí ve chvíli, kdy se vyvolá ta konkrétní akce, na kterou mají reagovat. A jejich průběh je, že asynchronně si získají data z backendu a pak vyvolají nějaký jiný akce, které se taky zakomponujou do toho samotného storu. Důležité je, že všechny akce se do toho storu zakomponujou, to znamená, měly by na ně existovat reducer metody, i když tím si popravdě nejsem jistý, jestli musí být implementovaný, jestli to Fluxor dovolí, nebo jestli mi zařve, že reducer pro tuto akci neexistuje, i když jako ta samotná akce se nějak neprojeví na tom stavu. A to by bylo k tomuhle demu asi všechno. Chtěl bych to nějak zakončit tím, co já si osobně myslím, že tenhle ten vzor má za výhody, co má za nevýhody. Jedna z primárních výhod, že celý je to dost předvídatelný, vzhledem k tomu, že, jak jsem říkal, mám akce, které jsou jediná věc, která může měnit ten stav. A nemůže se mi nikde jako nějakým bočním kanálem zmutovat cokoliv, nebo aspoň by neměl. Jestli to taky někdo někdy udělá, tak dělá něco hodně špatně, protože tím porušuje jedno z těch základních pravidel. A zároveň je hodně užitečný, když potřebuji cacheovat data, což trošku jako in memory dělá by default, ale pak jsem schopný třeba tenhle stav, vzhledem k tomu, že je to prostě TTOčko, serializovat do JSONu, uložit ho do local storage a pak zase při inicializaci aplikace to deserializovat a načíst tenhle ten stav do aplikace, kdybych chtěl. A zároveň optimalizuje trochu přerendrování tím, že se vyhneme takovému jako typickému předávání parametrů dolů. Když mám víc komponent zanořených do sebe a mám nějakou vrchní komponentu, která má stav a zároveň nějakou komponentu úplně dole v hierarchii, která ten stav taky potřebuje, který ji taky zajímá, tak já prostě tyhle dvě komponenty můžu napojit a ten stav, který je zajímá, a vynechat z toho předávání parametrů dolů všechny ty komponenty mezi tím. A poslední bod je, že je to jako hodně dobře maintainable, to znamená, že vždycky, když pracuji se stavem a implementuji nějakou funkcionalitu na aplikaci, tak to budu dělat úplně stejným postupem. Ideálně je možný, že tam někdy můžu dojít nějakým jako trošinku jiným implementacím, co se týče flow, ale vždycky tam budu mít akce, vždycky tam budu mít nějaký stage, vždycky tam budu mít reducery a nemělo by se dít, že se přijdu k nějakému části aplikace a komponenty se tam najednou budou předávat data úplně jiným způsobem než někde jinde. No, nevýhody samozřejmě jsou, že to je prostě nějaký kód navíc, který jako není ho úplně málo a je s tím potřeba počítat, že prostě stejně tak, když používám dependency injection například, tak nejdřív musím udělat interface, pak musím udělat implementaci a tak tohle je ten stejný případ, musím si nejdřív nadefinovat akce, napsat reducery, napsat store. A pak
taky, jak jsem popisoval, jednotlivý pravidla toho samotného flux patternu, nebo spíš fluxoru, tak jsou tam jako docela přísný restrikce na to, co já můžu a nemůžu dělat v rámci toho celého state managementu. To znamená immutable state, reducery, který vytvářejí nový stav a nemají žádný side efekty a tak dále. No, na závěr, jak už jsem zmiňoval, tak samotný Fluxor jako knihovna má i další features, který jsem tu nezmínil, jako je middleware, nebo Fluxor Persist, což je knihovna právě na serializaci mýho stavu někam a zase inicializaci, když tu aplikaci spustím, to znamená třeba do local storage si ho uložím a pak se ho zase načtu, když do té aplikace přijdu znova, anebo můžu použít Redux DevTools, což mi právě umožní vidět při používání aplikace v browseru v debug modu, jaký akce do toho stavu přitejkaly, do toho storu a jak se proměňoval v čase a i jako použít takzvaný time travel debugging, což je, že já si můžu fakt jako proklikávat jednotlivý akce tam a zpátky a vidět, jak prostě ta aplikace v tu chvíli vypadala, jaký měla stav, protože ideálně ho mám všechen na jednom místě. No, taky si myslím, že je potřeba se zamyslet nad tím, jestli jako tenhle flux pattern použít nebo ne. Já jsem při přípravě tohoto vzdělávacího okýnka procházel asi dva největší projekty v Blazoru, který tu teď máme, Betty a Gorana. A po nějakém zamyšlení jsem došel k názoru, že ani v jednom z těch projektů bych vlastně tenhle pattern nepotřeboval, že ta aplikace nemá ani zdaleka dost složitý UI flow, že bych ho nebyl schopný vyřešit těma standardníma postupama Blazoru na předávání stavu, to znamená, mám parametry, cascading parametry, případně můžu přes query string nebo route předávat parametry a když už to jako fakt potřebuju, tak si právě udělám tu dispatcher service, kterou jsem tady ukazoval předtím. A myslím si, že tenhle pattern má smysl, ale pro daleko větší projekty, daleko většího rozsahu. Jinak je to spíš na vývojářích, aby zvolili ten správný postup, jak nějakou feature implementovat, jak mezi komponentama sdílet stav, aby se tam nedělo něco divného. A zároveň je taky potřeba se v tomhle vždycky nějak v týmu sjednotit, aby i ty menší aplikace byly pro každýho předvídatelný a kdokoliv k tomu přišel, tak aby mu hned bylo jasný, jak se stav v té aplikaci, v té konkrétní části aplikace mezi komponentama předává a mění. No. A tím bych skončil svoji prezentaci. Tady případně mám i nějaký zdroje, kdybyste si o tom chtěli přečíst víc, je tam odkaz na samotnou Fluxor knihovnu na GitHubu, dokumentace Flux patternu od Facebooku, nebo teď od Mety, která vlastně s tímhle patternem původně přišla pro React, což je taky JavaScriptová UI knihovna, kterou používají. A taky jsem tam dal odkaz na dokumentaci Reduxu, protože mi přijde, že Fluxor je téměř identický s Reduxem, což je ta JavaScriptová implementace hlavní tohle patternu. No, já vám děkuju za pozornost a jestli teď máte nějaké dotazy, tak se do mě můžete pustit. Mě zajímalo, jestli jsi zkoušel ten Redux DevTools, nebo jak to tam bylo nazvaný, se jako s Blazorem dohromady? Neskoušel jsem to. Předpokládám, jako sedí někde nad nějakým tím JavaScriptovým storem, který tam zatím je, jak se... Jestli jsem to správně pochopil, že by to mělo ten Redux DevTools chodit s Fluxorem. Ono je to implementovaný tak, že to samotný Redux DevTools je nějaká browser extension
a ještě musíš do toho samotného Fluxoru nebo Reduxu zapojit nějaký middleware, který při každý akci nejspíš někam ukládá tyhle informace, aby je ta browser extension mohla číst a ukazovat a případně jako proměňovat ten stav aplikace. Ale neskoušel jsem to přímo s Blazorem. Tam přijde divoký akorát ten async over sync a tyhle ty přepínání. Myslím, že tam jako krvácí výkon toho WebAssembly na těchto těch jako nenativních věcech. No, žádný performance testy jsem na tom nedělal. Ne, protože jak jako, když ti jako tam najednou spustí tady prostě po té, co tady, nějaký ten efekt, který chceš udělat, tak ho najednou musí spustit asynchronně. Mm-hmm. Z kódu, který tady je synchronní. Tak jako při nejlepší vůli, kde se tam jako nejblíž je schopen dostat k nějakému asynchronnímu kontextu, je, že teda dědíš, že všechny ty tvoje komponenty dědí z té Fluxor komponenty. Uh-huh. A tam má na sobě nějaký ten invoke async, kterým jako mm-hmm. tam myslím si, že to myslím si, že to tak bude implementovaný. Můžeme se případně pak podívat do codebase toho projektu, jak jako ty Fluxor komponenty jsou implementované, ale nevím, jakým jiným způsobem by k tomu došli. Ta komponenta především řeší, že jo, takový ten jako přihlásit se k odběru těch změn mm-hmm. a dispouzit odhlásit se od těch změn. Možná jsem zapomněl uvést na pravou míru, ale je důležitý, že ten samotný Fluxor sice obsahuje celý stav té aplikace, ale není pravda, že všechny komponenty by na něj měly být napojený a že jako jediný, co by se mělo používat v komponentách, je ten state. Ve skutečnosti je to jako kombinace. To je asi tvoje volba, že vy si řekneš, že to použiješ jenom třeba na to počítadlo mm-hmm. těch, a všechno ostatní budeš dělat konvenčně, mm-hmm. tak tím můžeš řídit jako distribuci jako ty hodnoty mm-hmm. count. Jako, akorát přemýšlím prostě pro ty scénáře typu, že seš najednou jako v prostě děláš nějaký třeba jako counter card picker, nebo counter card, jak se to jmenuje, client card picker, nebo prostě mm-hmm. jako někde, kde nemůžeš dědit jako z něčeho, potřebuješ dědit ze HX selectu, nebo mm-hmm. potřebuješ dědit jako někde od někud od jinut, jo, a ty mm-hmm. vlastně jako ztratíš toho předka a už tím pádem to nemáš. Tady no, to je to, co říkám, tam musíš pak řešit sám ten dispose, to přihlášení a odhlášení, jo. A tím už no a tím už jako vlastně ti z toho moc ale nezbyde, že? To je prostě, to můžeš udělat i teďka. No. Myslím si, že konkrétně tuhle věc, kterou zmiňuješ, co se týče toho dění, že je zmíněna v dokumentaci Fluxoru a je tam kolem toho nějaká poznámka, ale teď popravdě nevím, jaká, musel bych se podívat. No, ale jako téměř jistě to má nějakou alternativu, která vypadá jako ten dispečer, že to tam mm-hmm. prostě na začátku přihlásíš, no, a si odhlásíš. To dědění z Fluxor komponenty potřebuji jenom ve chvíli, kdy chci pracovat s tím stavem a chci, aby se mi komponenta přerendrovala na základě změny toho stavu. Když chci jenom dispečovat akce, tak to mám třeba tady v té kartě samotného to-do itemu a tady injectuju dispečer bez toho, aniž by to dědilo z Fluxor komponenty a funguje to právě, protože ten dispečer je jako nějaká servisa, která je prostě trošku mimo ten životní cyklus. Tak ono to prostě celý není jako raketová věda, ale je to prostě mm-hmm. jenom pattern, který ti říká, jak to jako máš konvencema jako uspořádávat, aby vlastně každá ta věc, kterou řešíš, našla svoje místo a pak to do sebe celý zapadlo. Mm-hmm. Já jsem přemýšlel právě, že
My tam kombinujeme dvě věci u nás, a to jsou ty dispečery, který nějakým způsobem distribují informaci jako signál, ale ne data, že jo? Mm-hmm. Jenom řeknou, změnili se klienti a vyřeš si to někde sám. Já to teda mám na vědomí. Mm-hmm. Což nemusí být špatný, protože tím nejseš vázaný na to, že tě zajímá jenom ten count. Jo? To, že se změnili klienty, dáváš vědět třeba pikru těch klientů, že si mm-hmm. má refreshnout jako svoje data někde, nějaký store a tak. Ale zároveň jako tam ty data můžou chybět, jo? Protože pak každý ten bot si musí o ty data říkat sám. Mm-hmm. Já jsem vlastně přemýšlel, jestli by nám jako pomohlo to nějak zkombinovat do těch to, čemu my říkáme, ty data story, jak tam vznikly, jo? Který mm-hmm. teďka drtí většině případů používáme na ty číselníky a už tam jako řešíme, že třeba někdo v nějaké administraci změní ten číselník, anebo je to nějaký client card picker, který třeba má u sebe někde nakešovaný ty klienty. Tak jednak, jestli vlastně tyhle ty data story, jednak tam udělat alternativu, a ta snad dokonce možná i vznikla, už tam existuje, jako na single value data store, že by si měl data store, který ukládá jenom ten počet třeba těch klientů. Mm-hmm. No a pak k tomu už chybí jenom to, aby ten data store ještě uměl dispečovat tu informaci, že? Aby se pak vlastně mohl zahodit ten client card dispatcher, nebo jak tomu říkáme client change dispatcher, mm-hmm. měl tam jenom jako data store. Jenže jako mění se tam pak ta logika. Zatímco prostě u toho dispečeru vlastně signalizuješ událost mm-hmm. a voda ta, ať se stará, kdo chce, yep. tak vlastně u těch storů říkáš, tyhle konkrétní data se změnily, jo, což... Jako ty samozřejmě můžeš i ty story naimplementovat tak, aby jenom signalizovali, že se to změnilo teoreticky, ale to primární použití je, že celý ten stav aplikace se přesune do toho samotného storu. No, museli bychom si na tom napsat jako pár věcí, aby jsme si to jako ušahali a uvěřili tomu, jestli to jako... Jo, jako... Je dobrý, jo. Já to takhle jako vidím, že to samozřejmě je jako analogicky funkční. Mm-hmm. Spoustu věcí by to jako splnilo. Samozřejmě nesmí to používat bez hlavy, nedokážu si představit, že bychom tímhle s tím jako řešili i ty všechny konzervativní scénáře, že jo, jakože... Mm-hmm. Ale zároveň jako tím uspořádáním technickým ve srovnání třeba s distribucí těch změnových událostí přes callbacky a tak, mm-hmm. kde prostě, když tam jako je ta přímočará hierarchie, tak mi to přijde jako výrazně výkonnější přes ty callbacky a jako nativnější, přímočařejší. A tohle, ty, ať už to je dispatcher nebo ten Fluxor nebo jakýkoliv jiný state management, se právě hodí pro ty, nebo aspoň na těm našem typu aplikací, pro ty specifický scénáře, kdy seš v těch hierarchii komponent úplně někde mm-hmm. jako v čudu, že jo, a potřebuješ si to poslat prostě z client edit, client card edit někam do sidebaru, že jo. Nebo... To je právě jeden z těch primárních use caseů a nápadů, jaký problémy to může řešit. Ono ve skutečnosti, když jsem nad tím ještě přemýšlel, tak ten samotný flux pattern vzniknul pro React, kde jako zásadní rozdíl Reactu oproti Blazoru je, že nemá two-way binding, ale jenom one-way binding, že data flow je ze zhora dolů a ještě k tomu nemám dispozici věci jako třeba cascading parametry, i když teď už to možná nebude pravda, nějaký jako vlastní řešení React má. Ale že jako Blazor poskytuje trochu víc možností, jak s tím stavem pracovat mezi komponentama. A jako tahle konkrétní užitečnost, proč si jako někdo řekl, jo, jdu použít tenhle pattern na Blazoru, jako trošku klesá.
Cože? Můžeš zopakovat? Tam se navigáš ten, myslím, že se jmenuje Counter-Strike, ten rekord. To je vlastně v tom prvním exemplu, jak si vlastně tam počítáš. Tady. Tak počítáme, když ty se dostává přes ten atribut feature-skej, je to tak, ne? Když vlastně zaregistruji toho stolu. Popravdě nevím, jak přesně jako přes ty atributy skládá ten Fluxor věci dohromady, ale no vlastně ano. Máš pravdu. A já jsem pokládal na skůr, kdybych tady jedna rekord chtěl to pak se použít dvakrát a na zase ty dva rekordy na sudu. Že by si měl jako dva nezávislý count stavil. V tu chvíli by si z toho nejspíš musel udělat nějaký pole nebo dictionary. Nemáš jako šanci v tom aparátu Fluxoru prostě vytvořit dvě různé instance. To je jako... třeba dvakrát stejný atribut, ale že to mám jako nej, ještě nějaký ten tam má nějaké parametry. No. Nebo to, jak se to pak budeš injektovat do té... No, no, to mám právě, že ten ice state, tam říkám, že chci načíš ten counter state, a dejme tomu, že se potom i ten ice state tam mám, že mu můžu přidat nějaký ten název. Protože teďka se tam odžívám, nevím, tak jestli třeba tam plec neukážu nějaký detail, viděl jsem, že to má nějaký overload. Tam jde o ten atribut, nebo no, o tu direktivu inject. Nemyslím si, není tam možnost, prostě. Tady, co se snažil říct Robert, já jsem mu teda trošku přerušil, tak já si tady injectuju ten state a já jako nemám šanci tady říct nějaký konkrétní state. Prostě chci instanci to do stateu. Nemůžu poprosit o zvýšení hlasitosti, já vás trochu špatně slyším. Jestli tam je něco jako service lokátor, že tam je jako generický ten store přes všechny ty statey, do kterého bys mohl... Že by si se nechával nainjektovat e-state, ale by tam nějaký e-store a na něm by bylo třeba get state a dával bys tomu jako dynamicky, jaký typ chceš nebo... Nemyslím si, že má Fluxor v tom základu takovouhle funkcionalitu. Čímž jako nechci říct, že by nešla naimplementovat, ale podle mě to by default neumí, ale tohle jsou fakt základy a nějaký jako advanced scénáře jsem neprocházel, ale ono v té dokumentaci za stolik advanced scénářů nebylo, pak už je tam fakt jenom middleware a ještě nějaký reakce na akce. To vypadá strašně jednoduše. Mm-hmm. Byť třeba z toho blazerovýho pohledu zatím vidím nějaký jako vlasti, ale vlastně je to vlastně Redux, jo? Jako jinak portovaný. Mm-hmm. A past toho Redaxu není jako v té jeho jednoduchosti, to je krásný, ale past je v tom, co všechno potom s tím jde jako dělat, přes všechny ty featurey, middlewarey, různý tam prostě. A když pak si to člověk jako začne prohlížet na aplikaci typu BT Credit, jak je to použitý, tak vlastně v tu chvíli řekne, že to jako... Já vím, že jako můžeš, že jedna věc je jako nástroj, a druhá věc je, jak ho použiješ. To jako s tím souhlasím. Konkrétně BT Credit je podle mě trošku špatný příklad v tom, že tam fakt jako z toho, co já vím,
ten redax tady jako procházel takovým víc jako zkušebním obdobím, než že by k tomu jako někdo přišel, kdo by byl guru na tuhle technologii, na tenhle ten pattern a řekl by, takhle se to používá, tohle dělejte. A vlastně stejně, podle mě stejně jako z toho state managementu, který je nativní pro Blazor, kde si předávám parametry, může prostě vylézt nějaká jako šílená hydra, tak Redux má úplně stejnou past, že taky jsem to schopný prostě nějak jako překombinovat a pak i když by to mělo být předvídatelný, tak budu hodinu lovit, co sakra vyvolalo tuhle tu akci, odkud se bere, vůbec jako nechápu. No, jestli nejsou žádný další dotazy, tak já k tomu v tuhle chvíli nic dalšího nemám, ale kdybyste se ještě na něco chtěli zeptat nebo cokoliv konzultovat, tak se mě klidně ptejte přes Teamsy nebo fyzicky. Tak jo, děkuju moc za pozornost a